Oh, já jsem gotový, vítejte hry Darkest Hour, Hearts of Iron Game a modifikace Kaiserreich. A dneska to bude jenom takový rychlý update. Ano, tak přesně, co tady děje. Takže já jsem pořád, no jsem pořád stejně velký. Já jako moje území se už moc rozšiřovat nebudu, i když dneska se ještě rozšířím. Dneska podniku jenom rychlou invazi do Persie, to bude hned. Spíš chci jenom říct, co se stalo, takže za prvý moje současní loutkují státy, takže Prusko je pořád silné, má už skoro 80 industriální kapacitu. Relativně silné, už i docela dost divizí tady vyplivlo. Až na těch mých 6 divizí docela dost jich mají, můžeme se kouknout klidně. Vidíme, že mají 23 pěších, 2 obrněné a 3 stíhačky a 3 bombardéry, což není špatné. Severoněmecká federace pořád celkem nic moc, když to asi tím, že tady zápasí trošku s těma rebeliema. Bavorsko taky nic moc zatím. Tohle je docela fakt docela špatný, jsem čekal, že Bavorsko je lepší. Rakousko, to si vede slušně. Potom Maďarsko, OK. Čechy mají dokonce 12 divizí. Češi, dobrá práce. Slovensko se nemá pořád ani jednu. Hlavně, že zkoumají mechanizovaný divize roku 48. Maďarsko, no na to, kolik mají málo toho industriální kapacitu, to jde. Jugoslávie, tady se staly pár věcí, takže tady na Balkáně se stalo hodně věcí, takže já jsem zautočil, nejdřív to bylo na Rumunsko, protože mě štval tady to území, který jsem držel a který jsem ani nechtěl, tak jsem na ně zautočil. Celkem snadno jsem je porazil, udělal jsem z nich loutkový stát, který má industriální kapacitu skoro stejně velkou jako Prusko, a to je co říct. Rumuni se vytáhli a zatím ještě neměli moc času si vybudovat divize, ale dobrá práce. Získal jsem tady, taky můžeme si tady to dobře vidět, území zvané Bešrábsko, nebo jak se to vyslovuje česky. To jsem získal tady hezky z té války, zase jsem jim dal tady tu území, co jsem nechtěl. Tady tu území i je jako celkem ruský. Takže to je dobře jedině. Potom jsem ještě tady zautočil na Albánii. Albánie tady byla. Tady si držela tady ty svý čtyři, ještě pět provincií. Albánie byla fakt jako docela dost velká. Většinou snad ani tady ty, většinou má úplně malinký území. Tady měla relativně velký. A tak jsem zautočil, udělal jsem z nich taky loutkový stát. Industriální kapacita je samozřejmě celkem směšná. No, tady bude 4, no ale to se dalo čekat, to je jenom proto, abych si zase tím nemusel tady štvát. Tím jsem získal tady jednu provincii pro Jugoslávii s dvou industriální kapacitu. Původně byla Jugoslávie velká, tak tady ty tři nahoře a takhle. Tak jsem získal jednu provincii, potom jsem to točil na Bulharsko. Taky jsem z nich udělal loutkový stát, ty ještě nejsou ani plně vybudovaní, vidíte, že ty ještě budou lepší. A ty potom Bulhaři si tady jedno území Rumunsko vzalo, takže ono to i patří takhle jakoby do Rumunska. Takže ono Rumunsko má celkem dost území, který okupují jiný státy, tady kupuju já, tady to okupuje Maďarsko. A jak to, že hraje hudba, jsem ji vypnul. No tak najednou začala hrát hudba, bylo celo. Prostě nám zničilo nic, začíná hrát hudba, co hudbu nic, to nevím, jako co se stalo k saku. Takže Rumunsko, tady získalo území, s kterým asi patřilo, zpátky. Potom Bulharsko dalo velký území, co to je Makedonie, myslím, že tady si nejsem jistý. Tady tu území dala Jugoslávii, což jí asi patří, když se koukneme na to, je to tady Srbsko. A tady to asi celý Srbsko, tady to je Srbsko. Takhle nějak. A tady je myslím Makedonie. Tak získal tady část Srbska a Makedonii. Takže Jugoslávie zase získala další sílu. Což bych řekl, že není špatné rozhodně. Až potom získáme tady tu území od Britů, tak to bude ještě lepší. Ano, bude válka tady s Internationale, protože je to nevyhnutelné. I taky moje tady ta nebezpečnost je 166, což není až tak špatný. A už se to pohybovalo i na 200. Ono vždycky jsem vyhlásil válku, hodně se to zvedlo, pak jsem udělal loutkový stát, zase to prakticky sundalo na minimum. A ono vzhledem k tomu, že mi to vyhlášení války ani nezvyšuje ten disent, díky tomu, že jsem to testoval, takže to bylo úplně v pohodě. Takže Francie pár divizí má.
Má pár divizí 224 a 45 obrněných, zvláště 45 obrněných bude problém. A proto se začal hodně stavět ty stíhače tanků, protože hodně zvyšuje útok. A udělal jsem to tak, naplánoval jsem si invazi, protože tady je Rýn a je tady strašně moc těch opevnění, že zautočím takový trošku plán, jako měl Churchill v druhé světové válce, přes měkký podbříšek Itálii. Když se koukneme teda na terén, tak tady budou trošku hory, tady hlavně. A my bychom mohli takhle přes Alexandrii dorazit až někam do Marseille a potom útokem sem až do Mar de Marche, nebo jak se to jmenuje. Že bych to takhle podél pobřeží vzal a dostal bych se sem a potom případně do Bordeaux a kdybych to takhle udělal, tak by potom mohli přijet amici a snad nám dodat bez problému nějaký posily. Protože dodávat posily takhle nějak, to je, bych řekl, moc komplikovaný. Takže tady to by ta snad mohl fungovat a kdyby mohli přijít i armády ostatních států nám tady pomoct. Navíc ono a počítač je dost silný na to, teda dost chytrý na to, aby bránil asi ty nejdůležitější provincie před nepřáteli, nebo které jsou nejvíc nebezpeční, takže ono bude bránit hlavně tu do hranici. Hlavně tady to. Ale není tak chytrý, aby udělal to samý u spojenců, takže řekněme, že právě tady to Německo a Itálie, takže oni by mohli mít na začátku zmístit jednotky tady na té frontě a bránil by se to mnohem líp. A tady dole, a tady by se těžko porážil, ale to oni nejsou schopní prostě. Takže já tady mám šanci moment překvapení tady zatím trošku rozdrtit, než oni sem s tím přesunout jednotky a ty jednotky, co se na budou přesouvat, nebudou mít úplně nejlepší organizaci, takže bych mohl tady překvapit útokem je rozbít přes Itálii. Když já jsem hrál třeba přes za Francii, tak se naopak zase já překvapím útokem přes Itálii, jako zničil Německo, tady přes ten Rýn to, to nešlo. Ale přes Rakousko, ano, to bylo už lepší, a Itálii. Takže to sami se pokusíme udělat i my. Mohli bychom taky zautočit přes Švýcarsko, a to bychom si to by bylo zbát a důže, to by oni mají hodně silný opevnění, mají hory tady, mají tu divize, oni by to hned zaplnili, to navíc by se udělala jedna obří fronta takhle přes celou Evropu, to ne. Takže Švýcarska dobře využijeme, a kvůli objedem to okolo něj, a to se nám právě hodí. Tak takhle nějak to chci udělat, tady nahoře PS dávám ty motorizovaný divize, teda mechanizovaný dokonce, nový, který jsem udělal, víte, že už se začne i upgradeovat, mají všichni skoro většinou TDčka, ty jim hodně zvyšuje útok a schopnosti proti tankům, což je super. Tady dole shromažďuju naopak tanky, ty povedou právě ten bleskový útok a ty mechanizované divize to budou podporovat a poněkud snad zaplňovat ty díry. Ale ještě těch divizí není úplně dost. A pěchotní divize se snažím rozmístěvat tady na hranicích, jak to jen jde. Tady mám ty parašutisty, které jsem mi párkrát použil na zabrání nějakých německých ostrůvků a podobných blbostí. A ještě potom, co tady budu mluvit zase ještě o Balkáně, potom, co jsem tady dobil to bulharskou jasný loutkový stát, tak jsem ještě obsadil Řecko a udělal z něj taky loutkový stát překvapivě. Tím jsem sjednotil prakticky tady Balkán pod naší nadvládu. Ještě je tu Turecko teda, ale nejsem si jistý, že s ním chci válku. Takže oni by vám mohli možná vyhlásit válku. Uvidíme, to ještě si nejsem jistý. Že nám bych jim mohl vyhlásit válku i teď. Těžko říct. A taky Řecko, tady má ještě Kypr, no. Naštěstí na Kypru nebyly vítězný body, jak jsem ho nemusel nějak dobývat, i když já bych ho dobil pomocí parašutistů, ale to taky není problém. Tady bych mohl dobít Finsko a Švédsko, nebo Skandinávii spíš. Ale to by mi podle mě spíš nepředělalo problém, protože tak mi stačí držet tady Murmansk a Archangelsk a pár tady těch pobřeží a to je všechno. Teď bych si jenom přidělal strašně moc věcí, které bych musel držet před Brity, protože oni by se tady věděli rodili určitě rádi. A tady ta Skandinávia a Finsko by nebylo schopný se samobránit, takže to by nám přidělalo problémy. Na to, na koho se budeme soustředit teďka, je Persie, ta je drží naše pravoplatné území, to ji nemůžeme tolerovat. A myslím, že bych to asi udělal tak, že bych si tady ty tři provincie bych si nechal. Nemají to nějakou, je to velká zákona, nebo má... Že bych to si nechal takhle ty provincie, šup, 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 šup. Abych měl přístup tady k Jižnímu moři. Jaký je to moře? Nějaký moře prostě to je, já si nepamatuju, myslím, že tady je snad Rudý moře, nevím. Teď přesně nevím.
To je celkem jedno, ale myslím, že bych to tak mohl udělat a tady to území rozhodně budu chtít. Ale tady to území asi ne. Tady to území podél toho moře budu asi chtít. Což by nám taky dalo dobrou možnost na útok na tureckou říši. Ono totiž, když vytvoříte váš soudkový stát, tak můžete, tak to se to vytvoří z těch států, na kterých, teda z těch provincií, na kterých nemáte claim, jakoby, který si nenárokujete, takže tady jsem ještě třeba zautočil do z Číny, tady jsem zautočil do Barmy, Siamu a Vietnamu, který mi dokonce i dali hodně velkou část území bez války a potom jsem je snadno dobil a vytvořil jsem tady jeden velký superstát Indočínu, která s industriální kapacitou to už je asi prakticky maximální. Není na tom až tak dobře teda, ale rozhodně je to lepší než tady ty státy. Takový hezký tady, jak tady se jednocují svět, tady je taková superstát Indočína, tady superstát Čína, která už má 153 industriální kapacitu. Možná ta se zvýší už jenom o maličko, ale pořád je to dobrý. Tady je úplně směšná 13 industriální kapacita. Takže Indočína bude rozhodně silný spojenec. Potom jsem tady parašutisty, kteří tady ještě mimochodem před nedávna byli, jsem tady zautočil tady na ty německé državy a udělal tady zase útkový stát, který má skoro stejně velkou industriální kapacitu, jak tady to obří. Což je asi dané tím, že tady je myslím velkou Žgoby, no tady je. Tam se táhne asi takhle. Myslím, že to je ona. No, kam, že tu poušť máme na svém území, to mám teda radost. No, tak můžu se chlubit, že v Rusku mám poušť. To jako asi se moc Rusko v dnešní době moc chlubit nemůže. Takže tady naše Indočína, ještě se nestihla vybudovat nějaký divize, protože to bylo zase opět nedávno, co jsem jí dobil. Takže další superstát, potom jsem tady byl zase na německé državy, jsem tady obsadil Srí Lanku a udělal jí svobodnou. Potom to, nevím, jestli jsem to dělal na videu, ale taky jsem tady ten indický stát jsme dobili a sjednotili jsme Indii. O, nesjednotili, tady má se nějaká portugalská država. Si to dovolujou. Portugalci mají všude různé državy po celém světě, dokonce i tady v Číně, to se mi vůbec nelíbí. Ale nebudeme je zatím řešit. Potom tady další německý základy, už jsou celkem mimo dosah našich letadel, takže to moc s tím se moc štvát nebudeme, takhle to řeknu. Tady čekám, až se mi bude letiště, který jsem tady dal postavit, abych mohl zachránit tady ty parašutisty, odsaď chudáky. Mezitím právě co já jsem tady krásně obsazoval svět, Evropu a Asii, teda ty země a kontinenty, jak těch záleží, tak Francouzi se tady plácali v naprosto nevýznamné Africe, ještě většinu území ani nedostali, tady ty dvě území, potom jim oni vrátili tu území, jako by jim dali to jejich území Francouzi, ale ani se s nima nespojili, takže ty vůbec ani nejsou s nima spojený. Maroko je jejich útkový stát, potom tady okupují nějaký území. O, oni mají nějaký senát, či co, zajímavý. Tady okupují nějaký území, nevím, jestli ho osvobodí, těžko říct, asi spíš ne. Možná, těžko říct. Potom tady udělali nějakou útkovou republiku, která industriálně je významem naprosto směšná, jako stejně celá Afrika, prostě to je asi až na. No i ten Egypt, a nic moc, musím říct. Alžírsko má překvapivě vysokou industriální kapacitu, což je daný tím, že to je na území bývalé národní Francie. Takže má dokonce větší industriální kapacitu než Egypt, který je navíc tady dost velký, tady má obsazený i ten Súdán a takovýhle země. Což je pro mě překvapivé, musím říct. Má mnohem větší industriální kapacitu než Jihoafrická republika. Takže Alžírsko je tady nějaký překvapivě silný. Ale ani není, říkám, z Francie, Egypt taky ne, takže ty državy, co tady mají Francie, to je úplně směšný, tady to je to prostě směšný, a to, jak je velký, tady se drží Francie území, tady drží Francie území, směšný, tady osvobodili nějaký stát, směšný, Britové si zabrali Madagaskar, směšný, ale je tu dokonce industriální kapacita, celá jedna industriální kapacita, tyjo. Takže oni zatímco se tady flákali v Africe, úplně směšný, tak já jsem zabíral území, který k ničemu je. Řekl bych, že tady to bank Indočína, kterou jsem dobil asi tak během týdne, no tak už tak měsíce, je významem, má větší industriální kapacitu než všechno tady jejich území, co získali dohromady.
To nemluvím o Rumunsku, Bulharsku, území pro Jugoslávii, Řecku jsem tady získal, takže oni to nevyužili svůj čas zrovna dobře, ale nebudem jim to vyčítat, vlastně jsme rádi. Co by mě zajímalo, proč je nevidím. Ještě nemám technologický datum, nejsem snad tak špatně, no. No to je až roku 1960, tak jako neříkejte, že to, jak to mám asi najít. Jak je mám si vidět. Takže jsem celkem připravený relativně na útok na Persii, na kterou navíc zautočí Indie z druhé strany. Tady Indie je taková nějaká retardovaná, protože oni do ní ty spojenci mají chuť prostě dávat jednotky na úplně náhodný území. Tady víte, že tady je Korea, co tady je, ještě všechno. Čína, Lidová republika, tady dokonce Rakousko, Maďarsko, Bavorsko, Korea. Tady taky se nějaká Jugoslávie, Čínská republika. Takže to je celkem retardovaný, musím říct, že Indie taková prostě je. Do ní dávají tu území. Proč to je, to nevím. Ale my jsme asi připraveni už zautočit na tu Persii. Vzhledem k tomu, že no, nám území fakt nedají. Takže máte smůlu, uši. Jdeme na to. Takže můžeme zautočit rovnou. Takže teď jsem to tady zrovna moc nevychytal, když jak na to koukám. Protože tady ty jednotky v tom Nakhchivanu asi moc nebudou schopný zautočit, ale who cares. Můžete to zkusit aspoň nějakým. To už jsou jednotky roku 1951, už jsou moderní. Ne, že by vypadaly moc moderně, vypadaly spíš jak nějaký jednotky roku 1851. Ale tak může mi to mít asi za zlé. Můžete to zkusit zautočit, uvidíme. No, to se dá očekat. Jako stiším. Nejsou až tak zastalí, musím říct. 48, no, tam vypadá moc dobře. Takže už to tady, počítač už to tady vyplňuje ty díry, to je správné. Tak to má být, tady zautočíme na Tehrán, jejich hlavní město. To už jsou všechny, ty nemáš úkol, tak pojď taky se. A potom jsem, anebo sem, pojď takhle, alebo dřízneš je. Geniální. Já jsem se neštval tady s nějakou leteckou podporou, protože to celkem nemá význam, a tak trošku jsem zapomněl tady na to. Maličko. Proč mám jednotky tady na tom? Jo, aha, to bude tady taky. On počítač je dobrý v vyplňování dír celkem relativně. Celkem, takže to je dobrý. Že on rád vyplňuje díry a slabý místa, tak to se nám akorát hodí. Že já se většinou snažím, aby žádné díry a slabý místa nebyly, ale nikdy se tomu zkrátka nevyhnu. Já se to mám moc rychle. To nechtěl tak, že rychlejší než normální. Že pár vítězství, OK, ty už tady děláš ten manévr obklíčovací. Máme i vybavení, udělal jsem vybavení do džungle a pouště, takže tady by neměl být nějaký problém s pohybem. Tady by měl být poušť asi. No, tak hlavně hory, tady na severu poušť, takže problémy s pohybem bych mít neměl moc. Ok, takže tanky super, odřízněte to. Rozdělte Persii ve dvou, což bude asi úplně super. Teď jsem začal zkoumat tady trošku, no, námořní bombardéry a eskortní letadla, to mám dojem, že je budeme potřebovat. Námořní bombardéry dělám proto, aby jsme nějak zničili britský námořnictvo, který je rozhodně hodně velký a silný, a nechci spojovat námíky, když doufám, že jako, že odvedou dobrou práci v tom, ale nechci na to spojovat. Ne, je to teda hodně, co to nabízíte. To oceňuju na AI tady, na počítači, že prostě on třeba jako
Když mu vyhlásíte válku, tak vám nabídne spoustu území, mnohem více, než máte zabraných, tak tudíž je tady určitá šance, že byste třeba mohli to přijmout. Protože máte proč, když je těch území tolik, že ano. Ne, jak někdy, kde zaberete jednu území a teprve začínáte a ono, tady si to vem, bude mít, no to ani náhodou, že jo. Teď ten důvod by mohl být, protože přece jenom vám nabídnou víc území než to, že třeba jste jiný nebo chcete jenom určitý území, tak že to není úplně špatné. Ale stejně to stejně nemůžeme přijmout, to je blbáznost. Tak. Ale jste tady trošku zamrzli, musím říct. Tak se depojněte. Ty taky se depojní. Jsem říkal všichni, ale nevím, co si to asi dovolujete tohle. Jo, už mám taky 17 atomovek. Teďka to letí jak na běžícím pásu, prakticky každý 2 měsíce, a teďka asi 3. Vyplivneme novou, je to strašný, prostě to je furt nová atomka. To je. A já jsem se rozhodl, že až bude válka s Francií a Británií, že půjdeme cestou úplného zničení, takže tak 15 atomovek schodíme, no možná tak 14, 3 si tak necháme, kdybychom se někde zamrzli, právě tady při tom útoku. A takže když to schodíte tu atomovku, tak jim to úplně sníží organizaci na minimum a můžu tam v pohodě to, v pohodě je porazíte. Hlavně Británii budou chtít vybombardovat, a to nejenom těma atomovými bombama, ale i normálníma raketama. Británie prostě půjde do pekel, tady je prostě skoro co území to, spousta průmyslu, tady Oxford, Cardiff, 14, 5, 5, 5, Londýn, 16, Norwich, 5, 5, 1, 11, Birmingham, Manchester, 9, 17 Sheffield, to je dokonce víc než v Londýně, nebo ne? Jo, je, ty, no vidíte. To je prostě co území, to jeden průmysl vede druhýho. A ono potom a bude jedno, jestli tady ty státy budou silný okoutkový nebo ne, protože už nebudou potřeba, protože když bude zničená to Francie a Británie, kdo mi zastaví světový dominanci, kdo? Nikdo mě zastaví. Oni mě teda taky nezastaví, ale jsou jediní, kdo má aspoň teoretickou šanci, tak to řeknu. Tak, jestli tady se někdo stahoval nebo co, tak je tady podpoříme, pak zautočíme sem. Jedno vítězství za druhým, což je jedině dobře. Akorát tady, jak tady nejsou ty tanky ani ty motorizované divize, tak se nehybeme úplně rychle. Ale pohyb to stačí celkem. Se koukneme na vítězný body. Takže budeme potřebovat jeden tady a jinak tady na jihu. No, tady ta válka by mohla skončit hodně rychle, bych pravdu řekl. No jo, ale super. Tady mám, když vítězní body jsou tady, když zautočím sem, ale ne. Musím počkat, až tady to zmizí, to jejich, že jsou nezvyklí, jako, že se zpamatovali po tom útoku, tak. Šup, šup, šup. Tak, ten tank by to mohl teoreticky zabrat. Všechno to území. A kde byl ten druhý vítězný bod? Ta, jo, tady. No, tak tenhle bod taky za chvíli zabereme. A koukám, že naši spojenci tady zabrali jednu území asi, nebo ne? Nebo oni jim zabrali území. No, to je jedno, každopádně tady útočíme. Tady z Indie ještě se nepohnuli, což je překvapivý. Nevím, co teda dělají. Taky jsem začal stavět nové stíhačky. Kromě toho, že je nový motorizovaný a tankový divize, tak jsme často je stíhačky, protože jsem koukal na Francouze a mají spoustu stíhaček a bombardérů. Takže budeme muset pro dosáhnutí vzdušného převahy bude potřeba víc prostě. A
Ježiš, to prostě nesnáším, že to nejde kolikrát dobře vybrat, když je tam ta jednotka. To děláme jinak, ale co by se sebe půjnul. Už vypadni sem, tak teď se vás vyznačím. Přejmenuji se vás hezky. Kolik mám stíhací? Druhá stíhací, tak jste třetí. Takže to přejmenování úplně jednoduchý, stačí jenom poklikat na to a můžete psát. Tak a je to. Se nám to zase přendá ta jednotka, tu zase budeme chtít dát do Krakova zpátky samozřejmě, jaký to trvá ty. No, už to bude, už to bude. A nebude, tak zítra, ježiš, kolik ti to trvá probovat, to je, kolik to může být, 100 km, 150, a ty tam jdeš 2 dny, prosím tě. Jsi zbláznil, ne? Tady na něj útočíme, tak ty bys to mohl třeba podpořit, že jo? Abych vás mohl teoreticky rozdělit, ale jsem moc jiný, takže to se nestane zatím. Jo, a ty tady zautočíš sem, jestli vy se pohnete sem. Ty se pohni sem, abych mohl zautočit tady s těma tankama. Ježiš, to zase je. No vítězství za druhým, tak rychle tanky sem, tanky rychle na ten vítězný bod. Jak se vám daří, jo, docela vám to šlape. Zase ještě, ne, musím, oni už sice nemají žádný victory point, ale když žádný victory point nemají a vyhlásím válku, tak jim musím zabrat to jejich hlavní město, jinak to bohužel nejde. Takže docela drtím, takže to se dalo čekat, ono, jsou přece jen peršani a to je jaká. Na mě jedou na nějakých velbloudech a proti našim tankům, fakt to bohužel ne, bohužel. Velbloud proti tankům, takhle to bohužel nepůjde pršené. A nevím, jestli mám zautočit na tutoreckou říši, to nevím, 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 asi to dělat nebudu. Můžete to napsat v komentech, takhle, jestli mám na ní zautočit teď, teda samozřejmě později bych na ní zautočil, ale otázka je, jestli na ní mám zautočit před před naší poslední grandiozní invazí do Francie, anebo až po. Protože po invazi budu chtít, už jsem se rozhodl, že budu chtít dobít celý svět, takže to zautočím postupně na všechny. Jen protože můžu. Wow, máte nějak hodně divizí tady, chlapci. Otázka, jestli vám to k něčemu bude. Někde ztratil území, to určitě se nějaký hejzl stahoval. No ty jo, jak se sem dostal, jako můžete mi to říct. No, doufám, že si s ním poradí teda. Ty tam bude victory point, no není, štěstí. Má to jediný štěstí, co. Je, že se nějaký hejzlík tady se mnou si zahrává. A ještě taktický bombardér samozřejmě dělám, protože... Protože těch není nikdy dost a zvlášť myslím, že v těch... těžkých bojích, které přijdou a kdy budeme rád za každý postup, myslím, že to bude potřeba. Mám víc taktických bombardérů. Nemám víc, mám jen jednu skupinu.
No to je super, teď nevím, kde to je, sakra. Oh, teď jsem na to požel kliknout. Ještě i bych to mohl napsat. Tak nádhera, teď už Persie je krásně zabraná. No, oni se stavují buchýkám, to je dobrý, no. To mám na dozu, že se takhle krásně stavují zase. Jak se daří, no, nic moc. Kavé roku 2021. Co to je, ty? Co klíčení? Samozřejmě. O, super. Takže nový turbojet Sergej Ovečkin, to určitě byste mohli znát. Takový ruský genius na letadla. A já teďka si možná, když jsem trošku podcenil, začnu zkoumat i ty lepší lodě, hlavně teda ty letadlové lodě, protože jiný nemají cenu a že by se případně možná mohly někdy hodit. 6 a 3, to by šlo použít. Není tu někdo lepší ještě? 5 a 3. 3 a 3. 6 a 3. Ale se má jenom tady ty skilly, takže použiju spíš toho, co má 6 a 3, protože má ještě jeden skill navíc. Ty se může případně někdy hodit. A úplný War Thunder tady na obrázku, krása. A námořní bombardér zkoumám nový, nebude pro to lepší Sergej Ovečkin? No, myslím, že nebude, on má jenom dva. Koho jsem tam zase dal, proboha, je to... Tak. Vše tanky už jedou. Vlchy zabijou to do území, tady ty zabijou tohle a budeme happy. Budeme moc anektovat. Super, už jste to zabrali. Vy taky. Už jenom tohle území. Vy tam bude u 22. 22 hodin, 29. ledna. 1952. To bude super, ty. Kjeť, ale. On v těch horách, ale těch kopcích se těžko jezdí. No. A je to. Teď nevím, co to tady bylo za tu taktiku. Jsem to tady prvá zkoumal. To už jsou docela pokročilý 1955, takže to, zatím by si mohl budovat nějaký taktiky pro kariéry. A případně tohle to, no tady to je asi tak pro všechny, takže to budeme zkoumat teďka lodní taktiky. 4-2, to nemáme nic lepšího, 5-3, no to půjde asi. Takže můžeme aktovat konečně, ano. Oje. Teď už jenom všichni zatočte tady na ty hajzíky. Jak probíhá bitva, no už máme i početní přelohu, nemají za sebou ani co očekat. Tady mám dokonce samohybnou artilerii. Tu každá jednotka něco jiného, tady má to obrnění auto, inženýry, tady tam má samohybnou artilerii. Co je zajímavý. Jak jsme na tom ekonomicky, ano, upgrade dáváme
Do toho nic, protože se teďka počítač to dá tady do těch spotřeb, do těch věcí pro normální lidi, aby se mi snížil ten disent, což je hodně chytrý. Ale já to udělám takhle, že investuju do výzkumu a ono by se to mělo se to. No víte, už to bazo těch upgradeů, kterých dáváme skoro 400, potřebuji jich 2000, to je šílený. Ale tím tempem to půjde docela rychle. 20% skoro to můžeme. O, ano, víte, že teďka tady úplně ta rudá vlna obklíčuje Afganistán. Ten Afganistán si prostě musíte mi odpustit, ale ten si přímo říká o to, aby jsme ani zautočili. A konečně jsme zabrali i ten super Turkistán. Osvodím Persii, která by měla vypadat přesně jak jsem chtěl. Ano, vidíte, že opravdu vypadá přesně podle toho, jak jsem chtěl. Že jsem si tady dal ty claimy a nechali mi tady to území. Což je dobré. A teď ještě je tady rozšířit jednotky tak nějak hranicím. S Afganistánem ne, že by byl nějaký moc velký problém. Vlastně já bych na něj neutočil, a když už tady tak krásně je. Si prostě říká o tom. Že ten boy grind se mi teďka až tolik nezvýšilo, teda nesnížilo, což bylo asi tím, že jsem si nechal část toho území a tady to území, který právě platně patřilo nám. Takže to, že by mi vyhlásilo válku tady ty Anglie nebo Francie, by se nenávratně přibližuje a stejně bychom to se tomu nevyhli a my musíme právě zautočit jako první. Ukážu, Indočína už má i divize a víte, že tady jsem skutečně měl kontrolovat, víte, že centrální Asie je kontrolována. Zase je to takový ten event, kdy zabíráme naše území, ale kdy tam sníží industriální kapacitu, kterou jsme získali. Demit se dá jenom říct. Ale pořád z toho něco získáme, ale aby jsme jich neměli až tolik, víte, že tady je třeba industriální kapacita 5, což vůbec není špatný. Takže asi naše industriální kapacita bude asi větší. Bohužel vytvářením moutkových států se zase zvýší to dissent náš a to se nám rozhodně nelíbí. Tak ho rychle snížíme. Už je docela malý. Sám se hezky zvýší industriální kapacita. Máme asi vlastně jako Afganistánu. Mně se moc nevyplatí jako útkový stát, to bych pravdu řekl. Otázka, jestli se vyplatí Persi jako útkový stát, ale jo. No. Jsou takový strašní nekňubáci tohleto. A ne, mají 7. No, 7 industriální kapacita, to je výhra. No, oni se asi vyplatí jako útkový stát, protože já se mi aspoň nebude plíst tady tu zemí. Že by se mi takhle pletlo krásně to, že máme stejnou barvu s Indií, tak to se díky tomu nestane. Si možná budu nárokovat tady ty dvě území na severu, protože mají industriální kapacitu aspoň nějakou. Oni mi možná i to území dají. O 1%. Tak ne, no tak. Chtěl jsem vás ušetřit, ne, nechtěl, ale vy jste mi dali možnost, takže se nedá nic dělat. Válka je nevyhnutelná. Je hezky, jak oni už si tady jedou domů, že jo. Jde domů, super, válka skončila, a ne, začala nová. Už to je v novém světě, no. Tak už to tak chodí v novém světě, bohužel. No. Doufám, že jsem si tady dal strašně moc jednotek na sever, úplně se to zmístí úplně špatně, to je jedno si celkem už teď. Oni jsou stejně úplně strašní, to nemají vůbec šanci. Podle.
ty půjdou ty. Kde mají vítězný bod? O, mají dvě vítězný body tady. Východní město a tady tu zemi, který zabijeme hned. Kdybyste rychle nějak rychle postupili tady do Kábu, by to bylo fakt fajn. V Afganistánu v této době ještě nejsou teroristi, takže jsme je to cajk, musíme se bát. Až tam nějaký budou, tak je rozsekáme na cucky, vyhladíme a zabijeme všechny obyvatele. Takže žádný teroristi být už nebudou moc, takže to bude to cajk, no. Koukám, že oni jsou schopni i zautočit, když vidí, že je jich asi 15 proti jedné divizi, což je fajn. A mohli bychom se začít pohybovat, super. Máš skill do hor, což se jako tanků bude hodně hodit v té invazi přes Alpy, kde je hor hodně. To je jedině dobře. Ještě byste tam mohli třeba vlíst do toho zemí. O, další bombardér. Námořní. Ten už bude být riskový. Ten už bude mít i větší dosah. Víte, to je přesně to, o čem mluvím. Se to tady plete. Teď dokonce to získalo i tady tu zemi Indiáň. Už mi to celkem jedno. Takže tady s tím budu muset zautočit sem, protože kdybych zautočil to jejich hlavního města, tak by získali Indiáni a to já rozhodně nechci. Všichni do Kábu. Motherfuckers. Ale teď, na co čekáš zase? Na co čekáš? Zautoč! Ježiš, na co čeká, no nevím nějaký. Taky buguje, tak to podpoř, já nevím. Ne, zautoč, ježiš, on to stejně vyhrál, ale chci tanky, aby tam dovítili, dojeli, protože jsou rychlejší tanky, ne, to by nešlo. Bohužel. Jeďte, až 9. března jste se zbláznili. Jsme ty 16. pořád jsou rychlejší tanky, než pěchota. Trošku urychlíme. Ano, to je celkem pochopitelné. Dokonce jsme byli i tak hodní a nechali jsme Peršanům přístup k moři, takže si vůbec nemůžu stěžovat, jo. Tak a anektujeme další a Afganistán. Teď ho si osvobodím, protože nevím, co bych s ním dělal. No ty jo, ten má velký území, ten Afganistán. To jsme nechali velký území. Koukám, že oni si tady jako mohli by tady to území jim vrátit třeba tomu mému tvojímu státu, že oni si ho nechají v těch zvole. Já to na nich úplně vidím, jak si to budou chtít nechat. Je tady revolt risk, no vypadá to, že revoluce tady nehrozí. Takže můžeme stáhnout naše mírové jednotky pryč. Jako já tady nechám jednu divizi pěchoty, aby na, tady dvě jednotky pěchoty, kdyby náhodou měli Britové nějaký šílený chutě a pokusili se tady vylodit, tak jenom bychom to tady kontrolovali. Všichni ostatní domů, nebo spíš do Polska, abyste se mohli rozmístit po frontě. Protože příště, milé dámy a pánové, budeme útočit na International. Ano. No, v dnešní době to asi už není moc moderní, když je to plat za starý 7 let. Nádej. Příště budeme útočit náš grandiozní plán útoku přes měkký podbříšek. Tady samozřejmě ještě zautočím ještě tady na severu, pokusím se dobít Německo až prostě k Línu. A za Línem to bude naše obranná linie, koukám, že on je i bráněný, takže tady jsou i opevnění, takže by to šlo dobře. To by Francouzi neměli být schopni překročit, stejně tak já ne. A mezi tím je zničím přes útok přes Alpy. Tak, ty jsi zkoumal radar. Takže asi budeš taky zkoumat to. Teďka budeme zkoumat další námořnictvo, který se pokusíme trošku dohnat, aspoň co se týče těch letadových lodí.
Protože jsme tam zoufale, zoufale, zoufale zaostali. Máme nějaký dřevěný lodě. Možná ani to ne. Kamže tady mám úplně super teda jednotky na to. Takže příště už to bude. Ano, příště už zautočíme. Necháme ještě teda čas. No a já se za prvý ještě vybavím víc, ještě nějaký divize postavím všechno, vylepším si jednotky, nechám čas mým motkovým státům, ať si svoji industriální kapacitu znovu vybudou, ať si budou nějaký divize. Doufejme, že Indie vrátí třeba nějaký území tomu Afghánistánu, mohlo by třeba tady tu území vrátit jako. Hlavně tady to bych chtěl, aby jsme jako nesusedili. Jako myslím, že takhle ten Afghánistán vypadá celkem divně. Ono to si celkem jedno. Takže ovládáme většinu světa. Většinu světa teda. Když se koukneme na diplomacie, tak naše aliance je pěkně velká. Když se koukneme na internationále, tak to je směšná. Asi jsou tu jenom jedna, dva, tři a potom už jsou tu jenom útoky státy, které jsou moc významný. My to Evropa, jenom Německo, Entant, Australská konfederace a Karibik. A my úplně, úplně velký, strašný. Škoda, že se tady neukazuje naše celková nějak, třeba industriální kapacita nebo naš celkový počet divizí. Už mám to možná ve statistikách se kontrolovaných území nemám nejvíc, to mám pořád, syndikáty mají. A jsem až třetí, dokonce i Francie má jich větší. Pak to tady je. To nechápu. Jo, tady s tím se asi nebudu, protože to moc nechápu zatím. Tady ty statistiky jsou trošku nepřehledný. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Já jsem Gotvi a čau.